Dobrý den, vítejte u speciálního pátečního dílu Událostí Luďka Staňka. Dnes jdeme volit, takže se nebudeme věnovat prezidentským volbám, ale pojďme se podívat na jednoho člověka, který byl během kampaně poměrně aktivní, na Karla Havlíčka. Karel Havlíček je od nového roku v mimořádné formě. Všimnout jsme si toho mohli třeba v den, kdy soud osvobodil jeho chlebodárce Andreje Babiše v kauze Čapí hnízdo. Karel Havlíček, od začátku jsem byl přesvědčen, že se Andrej Babiš ničeho protizákonného nedopustil. Jsem rád, že kauza, která ovlivnila několik voleb a životy mnoha lidí, dopadla tímto verdiktem. Zamyslet by se měli ti, kteří o jeho vině měli jasno dříve než nezávislý soud. To je takzvaný Havlíčkův myšlenkový veletoč. Jeho technika spočívá v tom, že učiníte rázné prohlášení a okamžitě ho se vší rozhodností postavíte na hlavu. Že zaujmete jasný postoj a hned ho rozhořčeně odsoudíte. Já, Karel Havlíček, jsem měl o vině Andreje Babiše jasno dříve než nezávislý soud. A ti, kdo měli o jeho vině jasno dříve než nezávislý soud, by se nad sebou měli zamyslet. To vám říkám já, Karel Havlíček. Zamyslete se nad tím. Karel Havlíček je prostě zásadový chlap. Jsou věci, za kterými si stojí. Například noční život jeho psa. Na internetu koluje koláž, fotomontáž mé fotky s mým psem a on tam drží v zubech takovou destičku a tam je napsáno pomoc, venčím je ve 3 ráno. Se zjevnou narážkou toho, že vstávám brzy. Což je dezinformace, protože já ho venčím ve 4.30. Jeho pes si takový benevolentní režim ohromně pochvaluje. Jak jsme říkali, Karel Havlíček je letos ve formě a ta se stupňovala, čím víc jsme se blížili finále prezidentských voleb. Důkazem je naprosto boží rozhovor, který Karel nedávno zanechal v týdeníku Respekt. Ten rozhovor začíná dvěma větami. Ty věty jsou krátké, obsahují jen 11 slov a celýho Karla Havlíčka. Celýho. Sledoval jsem všechny debaty. Pan Pavel tvrdí, že mír je iluze. Tohle je koncentrovaný, lisovaný Havlíček v kostce. Jsou tam všechny jeho ingredience. Namotivovanost, dojetí z vlastní pracovitosti a schopnost pronášet pevným sebejistým hlasem úplné píčoviny. Pan Pavel tvrdí, že mír je iluze. Redaktorky Respektu mu tohle tvrzení rozcupují hned ve druhé otázce. Petr Pavel řekl, že neexistuje nic jako trvalý mír, ale že o mír je potřeba se snažit. Nemluvil o tom, že mír je iluze. Proč na billboardu hnutí ANO na podporu Andreje Babiše stojí, že generál nevěří v mír? Volte mír. OK, Karel Havlíček byl přistižen s kalhotami na půl žerji. A co má být? To je pro Karla Havlíčka naprosto běžná situace. A tak chladnokrevně opáčí toto. Samozřejmě, že v tom můžeme vidět rozdíl, ale otázka není, jak to vidím já, ale jak to vnímají lidé. Každý musí vystoupit trošku ze své bubliny. Tady je potřeba vystoupit trošku z bubliny logického uvažování a oddat svou mysl vibracím debility a demagogie. Mezi větou trvalý mír je iluze, kterou řekl generál Pavel, a větou mír je iluze, kterou mu podsouvá Karel Havlíček, je totiž docela rozdíl. Asi jako je rozdíl mezi větou je iluze, že budete žít věčně, a větou je iluze, že budete žít. To první člověka neznepokojí. Řekli mu to už v mateřské školce. To druhé by pro vás mohlo být znepokojivé, protože nejspíš právě ležíte s roubíkem v puse v kufru nějakého auta. Ten rozdíl vnímá i Karel Havlíček, ale to ho nějak nerozhodí. Pro ně je důležité, jak tu lež, kterou vypustil, vnímají lidé. I v tomhle Karel Havlíček myslí na lidi. Když kecá, dělá to pro lidi. A tak nevyhnutelně přichází pasáž, kdy redaktorky Respektu Karlovi polopaticky vysvětlí, že říká blbosti. A pak se ho nevtíravě zeptají, jestli mu nepřijde, že říká blbosti. A neuvěříte, co se stalo pak. Ale tak to není. Vy to tak lidem předkládáte na svých billboardech a ve vystoupeních nepovažujete za problematické, že si vymýšlíte výroky, které nikdy nepadly a zároveň si berete části výroků, které zazněly a vykládáte je v jiném světle? Vždycky se v kampani musíte trošku vymezit, tak to je. Ale já se domnívám, že to je ještě v hranicích toho, co je možné. A nemůžeme strkat před válkou hlavu do písku, to je velké téma. A pan Babiš nikoho neburcuje, pouze tvrdí, že by to řešil zmíněnou diplomatickou cestou. Jedna věc se musí Karlu Havlíčkovi nechat.
To jeho neobyčejné umění plácat ze slovní hmoty ty nejfantastičtější stavby. Jeho plácání vejde do dějin. To je úplně jiná umělecká disciplína než babišovský dadaismus. Babiš vytváří psychedelické koláže, do kterých nahází jídelníček včel, jídelníček kůrovce, novináře Alisou nad Labem. Oproti tomu Karel Havlíček je konstruktivista. Na rozdíl od Babiše uznává větnou stavbu. Uznává větnou stavbu bezobsažných frází a nejbanálnějších žvástů, ze kterých sestavuje fantastické napodobeniny lidské řeči. Poslouchat Karla Havlíčka je podobný zážitek, jako sledovat spořič obrazovky ze starých počítačů. Jeho věty na sebe navazují jako tohle potrubí. Roura k rouře pasuje. Skoro by se vám všem chtěl hledat v tom nějaký smysl a systém, ale ne. Je to jen blbá, nekonečná roura plná prázdnoty. Tak, to bylo naše uměnovědné okénko pro sběratele Karla Havlíčka. Karel by si už zasloužil samostatnou výstavu v Lise nad Labem, ale pojďme se ještě jednou vrátit k té Karlové odpovědi, kterou jsme si tu už četli. Zajímá nás poslední věta. A pan Babiš nikoho neburcuje, pouze tvrdí, že by to řešil změnou diplomatickou cestou. To je další věc, kterou musíme na Karlu Havlíčkovi obdivovat. Ten chlap dokáže s vážnou tváří od rána do večera vykládat novinářům o tom, jaký je Andrej Babiš diplomat, který vyřeší válku na Ukrajině diplomatickou cestou. A když se ho novináři zeptají, jak přesně bude tohle revoluční babišovské diplomatické dílo vypadat, zazdí je tou svou nezaměnitelnou havlíčkovskou slovní hmotou. Dá se dělat zásadně víc, dá se využívat osobních vazeb a kontaktů a být na mezinárodní úrovni. Tohle by se mělo tesat do mramoru. Navíc všichni víme, že Andrej Babiš má ve světové diplomacii obrovské jméno. A jeho osobní vazby a kontakty jsou vyhlášené. Well, nobody is waiting on European level for Babiš. Huh? Nobody. Nobody really is waiting. So again, nobody is waiting for Babiš. A hlavně v kuloárech se proslýchá, že návod, jak se dá diplomaticky vyřešit pokus o genocidu nějakého národa, už diplomat Andrej Babiš důkladně popsal ve své dnes již klasické eseji, jak se mohl diplomatickou cestou zabránit holokaustu, kdybych byl tou dobou naživu a něčí prezident. V tomto spisu Babiš klade tezi, že se celá tragédie holokaustu dala vyřešit diplomaticky. Co dělali němečtí nacisté, ptá se Babiš. Odváželi Židy do vyhlazovacích táborů. Co dělali Židé? Židé v těch vyhlazovacích táborech umírali. A přitom by stačilo přimět obě strany, aby se dohodly na nějakém kompromisu, říká Babiš. Stačilo, aby vyhlazovači i vyhlazovaní učinili nějaké vstřícné kroky a podali si ruce někde na půl cesty. Vidíte, všechno má diplomatické řešení. A navíc má Andrej ty kontakty. Například má kontakty na lidi v Lise nad Labem, co jsou tam ty výstavy. Tam se dějou zázračné věci. Včely tam našli lásku k řepce. Možná je v Lise nad Labem dost lásky pro celý svět? Možná. Kdyby byl celý svět v Lise nad Labem na výstavě, tak už by na celém světě nebyly války a nemoci. A hlad. A závist. Válka teď leží Karlovi Havlíčkovi hodně na srdci. A není divu. Co když se tady ještě stane prezidentem války chtivá guma? Lze jí pak ještě vůbec nějak zabránit? Na Karla se obracejí znepokojení občané a ptají se, co když se stane prezidentem války chtivá guma? Karel ví, že války chtivé gumy jsou všude kolem. Naše dámy, paní Černochová, paní Němcová, paní Pekarová, Adamová, už málem zahájili válku vůči Rusku. A kdyby ale ten paní... konkurenční kandidát tady v tom... No ne, ale já jim tím jenom chci říct, kdyby měli červené tlačítko v kabelce, tak se zahájila třetí světová válka. Nejhorší je války chtivá guma s červeným tlačítkem v kabelce. Ale co když se války chtivá guma stane prezidentem? Sněmovna, Senát, když si vyhlásí válečný stav, tak vláda může dát prezidentu republiky žádost k tomu, aby byla vyhlášena mobilizace a prezident ji vyhlašuje. Takže vidíte, že tam všichni tři sehrávají určitou roli. A když jsou to dnes řetězu parlament, senát a vláda, no tak ta poslední pojistka už je potom ten prezident. Takže není to tak, jak se říká, ten prezident je v podstatě úplně mimo. Není to tak. A to je to, co tady celou dobu říkáme. Můžete s námi souhlasit více či méně, beru to.
Ale přece každý snad chápe to, že aby pětikoalice ovládala Senát, parlament, vládu, tím pádem premiéra a ještě měla prezidenta. No v takovou chvíli jsme totálně v háji. A to už by to červené tlačítko ve své kabelce asi preventivně zmáčkl i Karel Havlíček. A možná by znělo nějak takhle. Ale to se musíme vrátit k tomu rozhovoru pro Respekt. V pořadu Seznam, ptám se já, i v Událostech, komentářích na ČT jste řekl, že prezident může vyhlásit válku. Ve svém videu, kde odpovídáte na dotazy čtenářů, navíc říkáte, že prezident je poslední pojistka před tím, než dojde k mobilizaci. A proto je důležité mít na hradě někoho, kdo tomu zabrání. Kde jste na tyto informace přišel a čím je máte podložené? To je tvrzení ústavních právníků. Jakých? Konkrétně Pavla Hasenkopfa a Jana Kudrny. A pozor, teď nás čeká trošičku písmenek. Vydržíte to? Nebojte se, na konci vám pustíme písničku, slibuju. Dobře, pojďme se na vaše výroky podívat. Máme tady sebou Ústavu České republiky. Jediné místo, kde se mluví o vyhlášení válečného stavu, je článek 39 a článek 43 Ústavy. A výslovně se v něm píše, že parlament rozhoduje o vyhlášení válečného stavu a že tento válečný stav neznamená, že vy se rozhodnete, že chcete sami proti někomu bojovat. Jde pouze o případy, kdy Česká republika bude napadená nebo je třeba plnit mezinárodní smluvní závazky, například pokud by byl aktivován článek 5 Severoatlantické dohody. Kde jste tedy vzal, že v takovém případě hraje zásadní roli prezident a je pojistkou proti tomu, aby k tomu nedošlo? Já to netvrdím, pouze opakuji, co řekli dva zmínění ústavní právníci. Oni tvrdí, že vyhlášení válečného stavu a zatažení do války jsou dvě rozdílné věci. Ha! Na všechny další otázky, proč straší lidi něčím, co není v ústavě, Karel Havlíček odpovídá stručně a klidně. Já mám tyto dva právníky, na které jsem se odkázal. Sám tomu nerozumím. Ale teď vážně, asi jste to netušili, ale i notorický pracant Karel Havlíček má soukromý život. Nebo něco, co se mu podobá. Odhadujeme to z pravidelných zpráv na Karlově Twitteru. Řevnice, Srbsko, Karlštejn, dnes krásná trať 171. Šlapání lokálky a občas nějaká hospoda, klidný zbytek víkendu a v 18.30 se těším na vaše dotazy v živém pořadu Na rovinu. Někdy se tak stane, že člověk jde ve 4.30 ráno vyvenčit psa, pak zjistí, že už je v Řevnici nebo v Srbsku. Nakonec, ten výraz, který má Karel Havlíček v obličeji, mi připomněl jednu hezkou dětskou knížku o magickém prášku velkého Joea, řidiče tyráku. A tomuhle mému podezření doslova hraje do noty jiný Karlův tweet z nedávné doby. Iggy Pop už opět řádí. V 75 letech vydala punkrocková legenda nové album Every Loser. A bere to rovnou od podlahy přímočará a svěží muzika od vypalovače ke klidnějším písničkám. Navíc s věznou sestavou hudebníků stojí za poslech třeba Morning Show. Slyšeli jste správně. Karel Havlíček poslouchá Andreje Babiše a Iggyho Popa. Karel Havlíček má rád hnutí ANO a Iggyho Popa. Proč je tenhle svět tak krutej? Máte někdo kabelku s červeným tlačítkem? Zmáčkněte to. Zmáčkněte to. Ne. Slíbili jsme vám písničku. Pustíme vám písničku. Od Karlova oblíbeného Iggyho Popa. A bude to vypalovačka. A Karle, my ti věnujem. Ty slova, která tam Iggy zpívá, jsou vzkaz pro tebe. A pevně věříme, že už tuto sobotu bude na tebe, na Andreje i na celé ANO sedět i celý název téhle Iggyho desky. A dámy a pánové, to je všechno. Mějte se hezky a my se uvidíme zase příští týden u událostí. To už budeme mít nového prezidenta. To bude paráda. Já vím, že všude je spousta lákadel, ale ne, zůstaňte tady, protože máme tady třeba tohle fantastický video. To je fakt dobrý, to jste určitě neviděli. A pak je tady samozřejmě náš seznam prezidentských kandidátů, ze kterých si určitě vyberete svého favorita. Jo, a to jsme ještě neskončili, to pořád jde.